Takže čau, dneska ti ukážu, jak se přihlásit do aplikace Oculus a zároveň jak se nastavit. V první řadě si musíte nainstalovat aplikaci Oculus. Když si nainstalujete, tak se vám potom otevře tohleto okno a ukáže se vám login to metacode a správně by se vám měla otevřít tahleta přihlašovací jako stránka. Ale když se vám to nepovede, tak se vám otevře jen toto. A to právě ukážu, jak vyřešit. Zmáčknete Windows R, otevře sám tohleto menu, dáte tady tenhle odkaz, který tady mám, bude v popisku a bude zároveň i bude v popisku aplikace na ten Oculus, na počítač. Dáte OK, nastaví se vám jakoby prohlížeč, musíte tam ještě předtím vybrat. Zavřete to, zavřete aplikaci, otevřete znovu Oculus, dáte login to metacode, ještě se vám ukáže otevřít jako odkaz. No a jste tam. Teď už můžete jenom hrát, takže děkuji za zhlídnutí videa, případně tam hoď nějaký ten koment a dej like a odběr. Zdarec. Ona rada má banany, zdědila to od svojí mamy.